sobotou vodnící stadion Karviné vítá domácí fotbalisty a fotbalisty Teplic a já vítám vás u mého nového pořadu, který se jmenuje Vlog Pandy Bílka. Hledám zase ten nejkout, kde pak mohl bych obejmout jeden den tam v Karviné. Hokej vítr to očí, s černou vášní zakročí jeden sten tam v Karviné. Nebe mělo plno stůl, slunce mělo rudej pruh a dítě bylo rudejné. Smělo jen tak trochu číst, v ruce držet tátu list. Co proč, proč jsem se nehoubal? Černý ptáce kliště, postel vedle. Nedá práce se na holku nehezkou, mírnej vzlek s mírnou hlavou, duši často mění alkohol. Páťo, golmani jsou připraveni? Golmani jsou připraveni, pysli. Jsou tady nějaký zrádnosti stadionu? Tady myslím, že je ideální stadion na Českou ligu. Tyhle kamery umějí rozpoznat obličeje zlobivých fanoušků. To je něco. Až na to, co máme nemocný, je to všechno dobrý. Není to zlý, ale máme dva poměrně slušně zraněný, tak to bude dlouho trvat, než se zpamatují. V minulé sezóně Teplice vyhrály v Karviné 4-1. Podaří se jim zopakovat tento skvělý výsledek? Pojďme se podívat za fanoušky, kteří mají vchod právě na této straně stadionu. Doufám, že nezažiju opravdu studenou sprchu. Já taky doufám. Tepličtí fanoušci přijeli své miláčky podpořit přes celou republiku. Sice v počtu okleštěném, ale jsou tu. Jirka Dušek je určitě optimisticky naladěný. 1-1 ukazuju. 1-1 ukazuješ, ale bohužel se to ztrácí. Tak, teď už se to nestrácí ve slunci. Co říkal? 0-2, výborně. Tak jak vypadají další tipy na výsledek? No v Karviné vždycky vyhráváme, takže 1-3. 1-2. 1-2. A předseda? 3-0. Předseda taky 3-0. Honza Hečko, nejvěrnější příznivec Teplic, který s nima jezdí přes celou republiku, dnes je i v Karviné. Jak Honza vidí dnešní zápas v Teplic v Karviné? No samozřejmě, že vyhrajeme. Vyhrajeme? Vyhrajeme. Je čas ochutnat místní speciality. Tak a dieta. Dieta je v háji. Ale nějaká černá. A víska. Tak jak Karviná dneska bude hrát? Na tři body. Hráči obou celků mají ze střídačky zhruba takovýhle výhled. Kucí, jedeme. 3 bodíky. Fanoušci Karviné, zdravíte Teplice pokřikem, vítejte v ráji. To je sympatické. Že nedá problém sehnat holku na hezku. Někteří fanoušci, když jsou v Karviné, duchem jsou v Litvínově, kde domácí Cheza zachraňuje extraligu.
1-0 pro Karvinou po první půli. Výsledek zasloužený, Teplice toho zatím dopředu mnoho nepředvedli. Jediný gól dával v poslední minutě první půle Budinský z pokutového kopu. Tak uvidíme, jak to bude po změně stran. Zdali tepličtí se více odváží do 16 Karviné a předvedou nějakou zajímavou akci, která bude rezultovat ve vyrovnávající branku potažmo v obrácení skóre ve prospěch Sklářů. Tak tady teď nebudu mít moc pěkný výhled na fotbal. Jak to dopadne? 2-1. Vyhrajete? Jasně, že vyhraju. Honza předpověděl Patriku Žitému, že dá svůj čtvrtý gol v Karviné. Tak to vyšlo, ale dokonce zbývá ještě 15 minut. Udržíme to? 15 minut. Hrajeme v oslabení. Ale udržet se to dá, co myslíš? Jak to tak bývá, ten, kdo je oslabený, tak se schopí k ještě většímu výkonu, tak třeba to dopadne i u nás. Tak pořád je to 1-1, kdo vyhraje? Hlavní tribuna. Tak a švihni ho tam, Jeníku. Pojď do prapolku! Zdej konec už. Tak máme bod. A smutní karvinští fanouci už opouštějí tento krásný stadion v části, která se jmenuje Ráj. Ale já myslím, že jsem... Tady je tiskový mluvčí Teplic, Martin Kovařík, tady remízu bere. Ano, beru. Přemek Hruška z oddělení marketingu, obchodu a všech jiných sekcí, které podporují finanční stránku klubu, je též spokojený. Taky. Karviné si nakonec odvážíme bod za remízu 1-1. Doufám, že se vám můj vlog líbil a budu se těšit zase někdy příště. Čau.